Krásný den, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího předávání cen Zlatá koruna. Poprvé za 18 let soutěže se nepotkáváte v Top hotelu Praha. Samozřejmě i tuhle možnost jsme zvažovali, ale znamenalo by to sejít se v podobě maškarního bálu, kde bychom každý měli nějakou masku. Nebo byste museli prakticky nepřetržitě držet v ruce sklenku a upíjet z ní, což by ale vzhledem k dvouhodinovému trvání gala večera mohlo být pro mnohé z vás nebezpečné. Proto vás zdravím alespoň takhle na dálku ze sídla PD Media, pořadatele Zlaté koruny. A na dálku vás pozdraví i ministryně financí Alena Schillerová, která soutěži dala také letos záštitu. Takže dobrý den, dámy a pánové. Velice mě mrzí, že se nemohu účastnit letošního galavečeru Zlaté koruny, takže si vás dovolím pozdravit alespoň tímto způsobem. Téma, kterému se věnujete, je velmi chválihodné. Je to finanční gramotnost, zlepšování finanční gramotnosti. Je to velice silné téma i pro ministerstvo financí. My dlouhodobě pracujeme na finanční gramotnosti a nejenom dětí a studentů a žáků, ale zaměřujeme se i na dospělé, protože máme celou skupinu sociální, která neumí hospodařit s penězi. A skutečně i tato pandemie ukázala, jak je důležité umět hospodařit s penězi, umět s nimi vyjít a případně si vytvořit i určité rezervy třeba na 3 až 6 měsíců pro případ nějaké podobné krize. Takže my jsme připraveni na tom dále spolupracovat jak s bankami, se školami, s institucemi, tak samozřejmě i s vámi, protože si myslíme, že toto téma teď je mnohem důležitější, než kdy předtím bylo. Děkuji vám a přeji vám krásný večer. A nechybí ani pozdrav od guvernéra České národní banky Jiřího Rusnoka, kterému také patří díky za záštitu nad touto soutěží. Dobrý den, dámy a pánové, vážení účastníci, přátelé, organizátoři soutěže Zlatá koruna. Jsem rád, že aspoň touto formou vás mohu pozdravit u příležitosti letošního ročníku soutěže Zlatá koruna. Okolnosti a doba tomu chtěli, že se nemůžeme sejít přímo face to face, ale scházíme se takto spíše ve virtuálním prostoru. Nicméně soutěž Zlatá koruna pokračuje i přes tyto komplikace a okolnosti a je dobře, že pokračuje. Samozřejmě doba, kterou zažíváme, je mimořádná. Po zhruba dlouhých 7 bohatých letech nás postihl vnější šok v podobě pandemie COVID-19, který jsme zdravotnicky, zdá se, zvládli jako jedni z těch nejlépe připravených. Nicméně teď se tato událost samozřejmě postupně promítne do společenského a zejména ekonomického života a přináší sebou vlastně pokles ekonomiky v rozsahu, který v zásadě v moderní historii této země nepamatujeme. Česká národní banka se samozřejmě musí snažit a starat o to, aby plnila svůj zákonem daný mandát, svoje hlavní cíle, to znamená starala se o cenovou a finanční stabilitu a zajišťovala také další funkce, které jí zákony ukládají. V tomto ohledu jsme se snažili být co nejrychlejší a pružnější, proto jsme velmi rychle přistoupili k razantnímu snížení úrokových sazeb. Počínaje březnem do května jsme postupně ve 3 krocích snížili naši základní úrokovou sazbu o 200 bazických bodů. A samozřejmě není vyloučeno, že to uvolnění měnových podmínek bude ještě pokračovat. Stejně tak jsme rozhodli o snížení proticyklické kapitálové rezervy na dnešní úroveň 1% a i tam máme prostor pro další uvolnění. Toto byly kroky, které by měly umožnit zejména do budoucna nastavit takové prostředí, které bude maximálně příznivé
oživení ekonomiky, o překonání krize, kterou v důsledku karanténních opatření v tomto roce zažijeme. Současně jsme také rozhodli o rozšíření palety nástrojů na dodávání likvidity do finančního sektoru, kterou nám také umožnila novela zákona o ČNB, takže máme dneska nové dodávací nástroje i pro nebankovní subjekty, pojišťovny, investiční společnosti, penzijní fondy. Zatím situace na našem finančním trhu byla velmi klidná a já věřím, že relativně klidná zůstane, i přesto, že samozřejmě situace z reálné ekonomiky se postupně propíše do fungování také bank a dalších finančních institucí. Navíc bylo rozhodnuto o splátkové moratoriu pro dlužníky, pro držitele úvěrů, ať už úvěrů hypotečních, komerčních, prakticky všech úvěrů, což samozřejmě se do cash flow bank musí projevit. Právě proto ty dodávací operace připravené ČNB jsou takovou důležitou pojistkou. Pokud jde o výhled ekonomiky, tak my předpokládáme, že po tom letošním výrazném propadu ekonomika už v příštím roce poměrně citelně poroste, nicméně ten stav, řekněme, dobrého roku 2019 dosáhneme až někdy zhruba v polovině roku 2022, pokud vše půjde podle stávajících předpokladů. Chtěl bych tímto poděkovat účastníkům finančního trhu za jejich aktivní přístup, ať už to byly banky, pojišťovny, zprostředkovatelé a všichni, kteří se o tento trh a jeho fungování starají. Děkuji za spolupráci s Českou národní bankou jako dohledovým a regulatorním orgánem a věřím, že společně provedeme náš finanční trh touto složitou ekonomickou situací tak, aby dostal svým závazkům, aby plnil hladce své funkce a nebyl přítěží, nebyl zdrojem této krize, ale naopak součástí jejího řešení. Takže všem přeji pevné zdraví a ještě jednou vás zdravím. A zvlášť v této náročné době patří díky partnerům, tedy generálnímu partnerovi a pořadateli soutěže společnosti PD Media. Také partnerům Top Hotel Group Praha, Česká mincovna, skupina ČES, agentura Behavio, společnost Imper, Vinařský dům Dobrá nálada, šperkařství JK Jitka Kudláčková, Adams Barbershop, Vysoká škola ekonomie a managementu, Tesuto a Atendu. Velké díky patří i hlavním mediálním partnerům, mediální skupině Vltava Labe Media, vydavateli deníku, a také společnosti Czech News Center, vydavateli deníku Blesk a magazínu E15. Mediálními partnery jsou Česká televize, Czech & Slovak Leaders, eprávo.cz, Fleet.cz, Finmac, Peníze.cz a Bankovnictví online.cz. Neméně důležití jsou pro nás i odborní partneři a proto mi dovolte poděkovat i jim. Hospodářská komora České republiky, Svaz průmyslu a dopravy, European Financial Planning Association, Asociace hypotečních makléřů, Asociace malých a středních podniků České republiky, Česká asociace společností finančního poradenství a zprostředkování, Asociace penzijních společností, Asociace českých pojišťovacích makléřů, Asociace pro kapitálový trh, Business and Professional Women Česká republika a Česká fintech asociace. Nejistá doba ukazuje, že je skutečně důležité mít toho správného partnera, ať už si u něj chcete peníze půjčit, pojistit, uložit nebo třeba investovat. I tentokrát vám porota, tedy Finanční akademie Zlaté koruny, dá skvělou nápovědu, na koho se obrátit. 182 akademiků vybíralo mezi bezmála 200 nabídek celkem 70 společností. Ceny udělíme ve 20 kategoriích, 11 spotřebitelských, 4 podnikatelských, novinku roku, fintech roku, cenu veřejnosti, cenu podnikatelů a taky cenu za společenskou odpovědnost. Ta se tentokrát zaměřila
na projekty finančních institucí zaměřené na zmírnění dopadů pandemie koronaviru a vychází z průzkumu veřejnosti, který provedla výzkumná agentura Behavio. Podívejme se tedy, kdo letos získává ocenění bronzová, stříbrná a zlatá koruna. Nejprve u spotřebitelských kategorií. Začneme kategorií účty, kde je partnerem společnost Atendu. A v kategorii účty si bronzovou medaili neboli bronzovou korunu odnáší FIO osobní účet. Stříbrnou korunu získává běžný účet Airbank. A tu nejvyšší příčku a zlatou korunu získává běžný účet Equabank. A v rámci kategorie účty byl jako nejlepší spořící účet hodnocen spořící účet HIT společnosti Equabank. Účtům dnes samozřejmě patří i platební karty a online aplikace a partnerem této kategorie je Vysoká škola ekonomie a managementu. Podíváme se tedy, jak dopadly tyto ceny. Na bronzové příčce se umístila zlatá karta Equabank. Ocenění stříbrné koruny si odnáší ČSOB Premium karta Československé obchodní banky. A vítězem v kategorii platební karty se stává EPB World Elite Metal České spořitelny. Bronzová koruna patří mobilní aplikaci Equabanky. Stříbrnou korunu získává mobilní aplikace Airbank. A na první příčce s titulem Zlatá koruna se umístila Smartbanka Moneta Money Bank. Dobrý den. Dovolte mi, abych jménem Moneta Money Bank poděkoval za všechny ceny, které jsme v letošní soutěži Zlatá koruna získali. Obzvlášť nás těší, že 6 z těchto 10 cen jde směrem k našim digitálním řešením, na které se jako banka strategicky soustředíme. Obzvlášť ocenění Smartbanky je pro nás velkým zadostiučiněním za investice, které jsme v posledních letech do digitalizace českého bankovnictví udělali. Chtěl bych také poděkovat našim zaměstnancům, porotě a klientům. Ještě jednou děkujeme. A jak hodnotila Finanční akademie úvěrové produkty? Partnerem této kategorie je JK Jitka Kudláčková. Umělecký šperk se rozhodně liší postupem výroby. Je to unikátní, ojedinělý přístup k věci. Nikdy nemůžu usnout, protože mám nápad v hlavě a tak si v hlavě probírám, jak vlastně by se dal uskutečnit. Je to věc, která má duši a tomu člověku je potom blízká. V tom je umělecký šperk důležitý, aby to byl předmět, který pro člověka má osobní význam. Třetí místo, a tedy bronzovou korunu, získává sjednání půjčky online od Moneta Money Bank. Stříbrnou korunu si odnáší Equabank s produktem Repůjčka. A držitelem zlaté koruny se stává půjčka Airbank. Na úvěry navážeme hypotékami. Partnerem kategorie je Dobrá nálada. Bronzovou korunu získává pružná hypotéka Moneta Money Bank. Na druhé příčce s titulem Stříbrná koruna se umístila flexibilní hypotéka Komerční banky. A tu nejhodnotnější zlatou korunu si odnáší hypotéka České spořitelny. Velké oblibě posledních let se těší také produkty stavebního spoření. Pojďme se tedy podívat, které zvolila porota jako ty nejlepší pro tento rok. Na třetím místě a tím pádem titul bronzové koruny v letošním roce patří produktu stavební spoření 55+ společnosti Wüstenrot stavební spořitelna. Stříbrnou korunu získává Raiffeisen stavební spořitelna s produktem Junior. A vítězem v kategorii stavební spoření se v letošním roce stává Wüstenrot Kamarád Plus. U spoření zůstaneme, ale teď to bude pro změnu penzijní spoření. Partnerem kategorie je Imper. A kdo zaujal Finanční akademii tentokrát?
Bronzovou příčku přiškli porotci penzijnímu spoření u České spořitelny. Stříbrnou korunu získává Koncek penzijní společnost s produktem Zenit. A zlatá koruna patří také Konceku, Koncek penzijní společnosti, za globální účastnický fond. A jak si vedly podílové fondy a obchodování s cennými papíry? Partnerem kategorie je společnost Behavio. Moje jméno je Vojta Prokeš a jsem z výzkumné agentury Behavio. Pro firmy mimo jiné testujeme, jak úspěšné jsou jejich kampaně. Ne jak se lidem líbí, ale jestli jejich značkám opravdu fungují. A tak jsme mimo jiné zjistili, že slavná tvář nerovná se rovnou dobrá investice. Jak to? Představte si třeba herce Ivana Trojana. S jakou značkou si ho spojíte? Někdo z vás T-Mobile, někdo z vás České dráhy. A to je právě ono. Ivan Trojan je rozpolcený mezi dvě značky a ani jedný nepomáhá, jak by mohl. MOL.cz před časem poprosil Leoše Mareše, aby mu pomohl s jeho značkou. A dopadlo to přesně tak. Jenom 4% lidí si spojí Leoše Mareše s MOL.cz a ty, co si to spojí, tak dokonce to značce MOL.cz vůbec nepomáhá. Leoš Mareš je prostě silná značka sama o sobě. Dám vám lepší příklad nakonec z vaší branže. Tak třeba Tomáše Měcháčka. Možná nebudete ani znát, možná si ho ani nevybavíte, možná nebudete vědět, jak vypadá. Ale až ho uvidíte, tak si ho definitivně spojíte s Airbank. 61% lidí si ho spojí a možná si u toho i trošku pousměje, protože ho mají rádi. A to je skvělá kombinace. Až budete vybírat tvář pro vaši značku, tak vám doporučujeme se podívat a položit si 3 otázky. Za prvý, nefunguje už někde jinde? Nepoužívá ho jiná značka? Za druhý, není to silná značka sama o sobě? Za třetí, budou ho mít moji zákazníci skutečně rádi? A pokud si nebudete jistý, tak si to radši změřte. Držím vám palce. Bronzovou korunu si odnáší Generali Investment CEE za Generali Fond globálních značek. Druhé místo patří produktu BNP Paribas Aqua od BNP Paribas Asset Management. A jako vítěze vybrala finanční akademie CPR Disruptive a Mundi investiční společnosti. Děkujeme Zlaté koruně za toto ocenění našeho podílového fondu CPR Disruptive. Je to skvělý výsledek a ocenění práce mých kolegů v Amundi. Gratuluju všem vítězům a přeji hodně zdraví. Na třetí příčce se umístil e-Atlantic společnosti Atlantic Finanční trhy. Stříbrná koruna náleží produktu WebTrader společnosti Patria Finance. Držitelem zlaté koruny se stává e-broker Fiobanky. Finanční akademie hodnotila i produkty v kategoriích životní a neživotní pojištění. Partnerem kategorie je skupina ČES. Bronzovou pozici obsadilo životní pojištění na přání od kooperativy. Stříbrnou korunu si odnáší také kooperativa, a to s produktem Flexi životní pojištění. Vítězem se stává Allianz pojišťovna a jejich Allianz život. Bronzová koruna v kategorii neživotní pojištění patří pojišťovně kooperativa za majetkové pojištění s připojištěním kybernetických rizik. A kooperativě patří i druhé místo a s ním stříbrná koruna za autopojištění na míru. Zlatou korunu pak získává Allianz s produktem Allianz Můj domov. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vám jménem celé Allianz poděkoval za tato krásná ocenění, které nám udělila odborná porota Zlaté koruny. Tato ocenění patří především našim zaměstnancům za jejich špičkové služby, které našim klientům doručují jak v oblasti životního pojištění, tak v oblasti pojištění neživotního. Velmi rádi chráníme váš život i vaše domovy. Děkujeme za vaši přízeň. V letošním roce se udělovala také speciální ocenění jako podkategorie neživotního pojištění, a to za produkty cestovního pojištění a povinného ručení.
Nejlepší cestovní pojištění má podle Finanční akademie společnost AXA Assistance. V rámci povinného ručení si nejlépe vedlo povinné ručení od pojišťovny Direct. Dostáváme se k podnikatelským produktům. V kategorii podnikatelské úvěry, kde je partnerem kategorie Tesuto, nové stylové krejčovství v Praze, které se postará jak o váš šatník, tak o váš byt. Si bronzovou korunu odnáší Česká spořitelna za svůj investiční úvěr. Druhou příčku obsadila Moneta Money Bank s úvěrem plně online. A vítězem a držitelem zlaté koruny je Česká spořitelna s produktem Nová krev. Klienti nášho privátneho bankovníctva sú jedineční a ponovom aj ich platobná karta, ktorá nesie ich monogram z prednej strany, iniciály ich mena. Ďakujeme týmto za ocenenie snahy našich tímov priniesť túto jedinečnú ponuku našim klientom. Po druhé, každá štvrtá domácnosť v Čechách je financovaná vďaka našej banke. A my si túto dôveru vážime a rovnako aj ocenenia, ktoré sme za neho dostali. A fandíme mladým ľuďom, fandíme, keď majú snahu podnikať a tvoriť niečo nové. Tomu sme prispôsobili aj náš úver Mladá krv pre mladých podnikateľov a štartujúci biznisy. Ďakujeme za to ocenenie rovnako. Do tretice. Porota hodnotila i účty pro podnikatele. Bronzovou korunu získává podnikatelské e-konto Raiffeisen Bank. Stříbrnou korunu si odnáší účet pro podnikatele společnosti Equabank. A první místo a ocenění zlaté koruny patří společnosti FIO podnikatelský účet od FIO banky. Třetí místo v kategorii pojištění pro podnikatele obsadila Kooperativa s pojištěním Start Plus. Na stříbrné příčce se umístilo pojištění podnikatelů a průmyslu České podnikatelské pojišťovny. A držitelem zlaté koruny se stává Kooperativa s produktem Trend. Dobrá zpráva. V dnešní turbulentní době máme alespoň nějakou jistotu. A to, že Trend opět vítězí ve zlaté koruně. Děkujeme akademii a slibujeme, že uděláme vše pro to, abychom se i nadále drželi na předních příčkách. Poslední podnikatelskou kategorií je leasing. Bronzovou korunu získává ČSOB Zelená autopůjčka společnosti ČSOB Leasing. Stříbrnou korunu si odnáší financování vozů online Raiffeisen Leasing. A vítězství v kategorii leasing patří společnosti ALD Automotive a produktu Full Service Leasing. Dostali jsme se až k nejmladší kategorii, kterou je kategorie Fintech. Partnerem této kategorie je Adams Barbershop. Na třetí příčce s titulem Bronzové koruny se umístilo Mutu Mutu zdravé životní pojištění. Stříbrná příčka patří společnosti Twisto. A úplným vítězem a držitelem zlaté koruny se stává společnost Zonky. Za marketingový tým Zonky děkujeme za ocenění naší fintech služby. Děkujeme hlavně našim zákazníkům, kteří s námi Zonky tvoří. A kteří nám pomáhají kultivovat a zlepšovat trh finančních služeb. Ocenění je pro nás velkým závazkem. Budeme pracovat na tom, aby vše, co máte na Zonky rádi, bylo stále lepší a lepší. Velký dík patří našim kolegům Zonkáčům. Společně vymyslíme zase další zlepšováky, které pomůžou ušetřit čas i peníze. A dostáváme se k hlavním kategoriím. Nejlepší novinky roku vybírala také Finanční akademie a partnerem této kategorie je Top Hotel. Bronzová koruna patří společnosti Moneta Money Bank za jejich inovace ve smartbance. Moneta získává i stříbrnou korunu, a to za produkt Refinanco. A vítězem kategorie Novinka roku se stává Airbank se službou digitalizace platební karty. Nová situace nezměnila jen kategorii CSR, ale také kategorii Akademik roku. Tady jste byli zvyklí, že je
tento titul získal ten z vás, nebo ten z členů Finanční akademie, který se svým hodnocením nejvíce přiblížil konečným výsledkům. Tentokrát je to ale jinak. Tentokrát patří ocenění tomu, kdo se nejvíc zapojil do aktivit Peníze v roušce, tedy projektu, který spustila Zlatá koruna jako rádce v této nelehké době. Poděkování tedy patří samozřejmě úplně všem, kteří pomáhali, ale ocenit můžeme jen jednoho, v tomto případě jen jednu. Tedy akademičkou roku se stává Michaela Knotková, European Financial Advisor. A kdo nejvýrazněji pomohl zmírnit dopady pandemie koronaviru svými CSR aktivitami? Výsledky vychází z názorů veřejnosti, které zjišťovala výzkumná agentura Behavio, která se zaměřuje na podvědomé myšlení. A kdo tedy získává cenu za společenskou odpovědnost? Bronzovou korunu získává společnost Moneta Money Bank za jejich balíček pomoci. Stříbrnou korunu získává Generali Investment CEE za práci na Fondu pro podporu seniorů. A vítězem je společnost Pillow za projekt Vrácení peněz za neprojeté kilometry. Výsledky soutěže Zlatá koruna 2020 uzavřeme veřejnými anketami, tedy cenou veřejnosti a cenou podnikatelů, ve kterých se v letošním roce sešlo téměř 80 000 hlasů. Partnerem kategorii je magazín E15. U ceny podnikatelů patří bronzová koruna společnosti mBank za produkt eMax Business. Na druhé příčce se umístil účet pro podnikatele Equabank. A zlatou korunu si odnáší mBank s mKontem Business. A jak dopadla cena veřejnosti? Třetí místo a bronzovou korunu získává běžný účet od Equabank. Na stříbrné pozici se umístila Smartbanka od Moneta Money Bank. A vítězem kategorie cena veřejnosti se stává mKonto s mKartou Svět od mBanky. Děkuju, moc se to vážím, děkuju klientům především. Taky děkuji moc našim zaměstnancům. Díky. Gratulaci pro vás, pro všechny, má zakladatel a ředitel soutěže Pavel Doležal. Dámy a pánové, tak na tohle asi nikdy nezapomeneme. Roušky nám na dlouhá léta zůstanou symbolem tohoto podivného roku 2020. A to ještě COVID-19 zřejmě neřekl své poslední slovo. Těšili jsme se, že s vámi oslavíme plnoletost, 18 let Zlaté koruny. Místo toho přišla omezení, o kterých se nám po roce 89 už nezdálo ani v těch nejhorších snech. Zavřené hranice si mnozí z nás ještě pamatují, ale že se zavřou téměř všechny obchody, všechny školy, restaurace, divadla, kina, že se zastaví téměř celý ekonomický život, to bylo sci-fi. Ale jako každá těžká, složitá doba, každá krize sebou přináší něco pozitivního, ozdravného. Po letech jsme tak zase mohli vidět, jak velká vlna solidarity a pomoci se kolem nás vedla. Ani my jsme nechtěli zůstat, sedět s rukama v klíně, v rouškách. A proto jsme se rozhodli, když roušky šít neumíme, že uděláme alespoň projekt Peníze v roušce. Během několika málo dní se nám podařilo spustit internetový portál rádce osobních a podnikatelských financí, abychom v téhle komplikované době pomohli alespoň radou lidem ochránit své finance. Na dotazy v ním odpovídají akademici Zlaté koruny,
kteří každoročně hodnotí finanční produkty. Potěšilo nás také, že i v této složité době se ani finanční společnosti neotočily ke zlaté koruně zády. Největší poděkování ale letos patří v téměř 400 člené Finanční akademie Zlaté koruny. A nejenom za hodnocení finančních produktů, ale především za jejich nezištnou pomoc právě v projektu Peníze v roušce. Díky. Hlavním smyslem Zlaté koruny je pomoc lidem orientovat se ve složitém světě osobních financí a podnikatelských financí. A že to dává smysl, nám potvrdili právě i Peníze v roušce. Během těch několika málo týdnů se už sešlo téměř 1000 dotazů a odpovědí. I to je pro nás motivací, abychom ve Zlaté koruně pokračovali ještě nejméně dalších 18 let. Věřím, že příští rok se sejdeme osobně a bez roušky. Přeji pevné zdraví, i to finanční. Všem vítězům gratulujeme a věříme, že příští rok bude skutečně patřit Zlaté koruně, ne koroně. A že se také budeme moci sejít na slavnostním gala večeru. Ať se vám daří. A teď už prostor patří všem finančním společnostem a jejich bronzovým, stříbrným a zlatým korunám.